you need to get it there. When the odds are stacked against you. When you're just enjoying the view. When the sky's the limit. When it's time to get to work. The spirit of Crusader. One ship. Endless possibilities. Introducing the C1 Spirit. Deliver the future you want to see. Ček, předkoukej, doufám. Ahoj, zdravím vás, pekný podvečer. Pondelok, 17. hodina. Nečakane sme tu zas v rámci Expa. Dnes sa pozrieme na včerajšieho vystavovateľa Crusader Industries a Tambril Land Systems. Podľa úvodného videa ste mohli vidieť novinku. Pre niektorých novinka, pre včerajších návštevníkov Expa už bežná záležitosť. Spirit C1, čo je nákladná verzia, nákladná varianta série Spirit. A potom okolo 18.30, alebo pred 18.30 by som skončil Expo Crusaderu a okolo 18.30 by sme spustili Expo Origin Jumpworks, čo je dnešný aktuálny vystavovateľ, ktorý začína zrovna pred minútou a my sa na neho pozrieme trošku neskôr. O 20.00 nezabudnite, že je dnes Starcast od Jareda a Fenixa, ktorí sa budú venovať, ak som dobre spozoroval, niečo s letovým modelom, lietaním atď. Preto to chcem stihnúť do 20. hodiny. Zajtra už bude opäť stream od 20. Ja zdravím. No, najskôr uvediem vzácného hostia. Není to Jared, ale je to taktiež Imperátor. Je to Jennifer. Čau, Jenny. Tak ahoj, zdravím všetky na streamu. Čo je vlastne jedna zo zakladateľov s Jaredom Discordu Star Citizen Československo. A pozdravím samozrejme všetkých v chatu, Joseho, Kabal, nie, to som ja, no nevadí, pozdravíme Kabala, Star Citizenáka, Plaminka, poďme Žilina, poďme, ideme. Kubmil, ahoj, Psycho, Čuscizáci, to bolo myslím na tých, ktorí si poriadili Ciulena, že Psycho, Jennifer aj v chatu, Sunrise Supresora, Plaminek sa teší na RSI, chce si kúpiť Galaxy. Galaxy je už na mňa veľká, ale Zeus. To by som bral, to je vec, ktorú ja chcem, ktorú už mám v hangári. A bude veľké dilema, či si nechám Zeusa alebo 400. Elvis, zdar. Seitan dosiahol reťa sledovania troch streamov. Seitan, výborne, výborne. Ešte 12 a máš 15. Číslo 15, čo mal včera a prevčerom, či včera ten veterán. Sunrise Supresor píše C1 je perfektný daily driver. Kasko, čau. Elvis chce pozdraviť Groga. Žiade tu síce není. Takže tu má svojho zástupcu. Jarede, pokiaľ pozeráš, tak stále nemá helmu.
Dúfam, že už je aspoň v koncepte, možno vo whiteboxe. Necháme sa prekvapiť. Aj keď vravil, že síce do Vianoc, ale nepovedal, ktorých Vianoc. A samozrejme aj Psycho by chcel pozdraviť Pika. Tak tu máme Pika. Cerka mi ho nechala. Cerka mi ho zatiaľ stále necháva. Je taká zlatunka, že dá možnosť, aby sme sa s ním mohli pozdraviť každý stream. Piko, maskot, Microteku. To je ten Piko, čo dostala vo Viedni od CIG zamestnanca. Paráda, to je. O to väčšiu má hodnotu pre cerku. No, jasne. Že není odo mňa, ale od... Vzácný darek, to je. Je. Má niečo, čo nemám ja z mojej obľúbenej hry. To je pre ňu úplne taký wow. Také wow. No. Tak, Antonín Vrnák. Čus, čau, vítaj, nazdár. Dlho som ťa nevidel, veľmi rád som, že si sa prišiel pozrieť. A... Tonda sa zjevuje teďka veľmi často. Začal. To je dobré. To je len dobré. No a my sa pôjdeme pozrieť na nejaké novinky. Pre začiatok, tak ako každý tento streamek. Pozerám, že 630 vybraných dolárov. Konkrétne bol vybraný 629 a 630 milión, celkovo teda 90 miliónov od začiatku roku. Pekne sa to sype, pekne. Tak, to je teda pekný balík už. Dnes som na Discorde zaznamenal príspevok od Wolfa. Myslím, že tu je ako Lone Wolf. Že dnes má planeta Hearthstone a mesto Lorville 5. výročie. Dnes, dnešný deň, priamo dnešný deň. No, to je možný. Takže všetko najlepšie, Lorville. My sa teda pôjdeme... Je to všetko? Není to všetko? Je to všetko. Pripomíname, že je free fly do 30.11. Každý, kto si založí účet, má možnosť si zalietať bez nutnosti investovať jedinú korunu. V prípade, že by ho Freefly presvedčilo, tak sú k dispozícii nejaké zlacnené balíčky, napríklad Sulen Starter Pack, zlacnený o 15% na $87. Mustang Alpha Starter Pack za 49, zľava $10. Nezabudnite použiť referral code nejakého hráča, svojho kamaráta, niekoho, kto vám pomôže zo začiatku. Keby ste nikoho nenašli, môžete použiť aj kľudne môj. Dnes teda navštívime spoločnosť Crusader a Tambril Land System. Tak ja sa prepínam do hlavného menu. Ty si Jenny vlastne už tiež asi v menu, tak ja ti pošlem. Jo, sem, čekám. Pozvať partu. Aha. Tak keby ste sa chceli pridať, nezabudnite napísať, cinknúť, alebo počas samotného výstavy. Počas výstavy. Zase melem. Antonín píše, že ho to zase nejak chytilo. To je len dobré. Čím viacej, tým lepšie. To je dobře. Tak, ja teda spúšťam. Ja sa už nachádzam na New Babbage. Ja taky. Aký máte zatiaľ dojem z Expa? Zaujali vás Suleny, C1-ky, Storm? Ja si môžu, tak Sulen mě veľmi zaujal, veľmi překvapil. Je to hodne zajímavá loď, vlastne prakticky úplne nový koncept pohybu tý lodi a všeho, jako, to je úplná novinka. A je to fakt krásne spracovaný, jak to udělali. A musím říct, že já jsem
docela dlouho měla takový jakoby trošku odpor k těm mimozemským lodím, hlavně třeba Banu. Banu mě nějak neoslovilo, ale jako šianský lodě mě dostali. Tak jako šianský lodě se mi líbí moc. Nevím, co to teraz vidím, ale já vidím jo, prostřed helmy jakýsi zameriavač. What the fuck, co to je? Musí se odlogovat. To se občas děje. Vyzerá jak loď na lodi, jaký by se mal. No, ale nic s tím neuděláš, musíš se odlogovat, pokud to nechceš takhle snášet. Ničím to nic neomezuje, ale je to nějaký bug, který se objevuje zřídka, ale objevuje se. Že nefunguje mi pohled. Já nemám hlavu. Já jsem nemám hlavu? Nemám hlavu. jako na streame mám hlavu, ale... No jasně. Jako ale in-game nemám, no, takže mi nejde ani prepnout pohled třetí osoby, takže relog. No a já tě ani nevidím. No, tak to je ještě lepší. No, takže to je ono, takže nejde relog, no. Navrát do menu, psycho mi dává nasadit helmu. Já bych se si nasadil, nemám na čo. Nemám hlavu, nemůžu si dát helmu. No. Antonín píše, že sa prestal bať robiť bunkre. Psycho píše, sú len pekný, atypický, za mňa super. Ja súhlasím. Keď som, môj prvý dojem bol, Ježišmaria, čo to je, to som už vravel minule, predminule, ale zopakujem to. A potom ma napadlo, tyjo, presne takto by som si predstavoval mimozemskú loď. Atypická, úplne iný design, iný štýl. Nepačí sa mi, nechcem ju, ale... je uveriteľná v rámci univerza, ako som včera spomínal. Pokiaľ pôjdeme do systému Xi'an a budú tam 90% lietať takéto lode a budú mať takýto dizajn aj tie mesta, výborne, nádhera, som za. Je to úplne diametrálne kde inde, no. A ako mne to hodne pripomína, sme sa o tom bavili práve ze Star Treku, vulkánskou loď z prvního kontaktu. A vidíš, tak už to máš dobrý. Už to mám dobré, už. Ale mám 88% života, protože jsem včera prepadl v rámci jednej lodě cez priechod u rebríku. A už tě vidím. Už vidím aj teba. Pekná bunda. Z Microteku? No, z Microteku tady. No. To já jsem stále jeden na tenisty. Generál. Vej, co to tady je? Bounty Hunter jakýsi. Vyzerá to blbo, keď má teraz takejto ubikací zbraně. Predpokladám, že jo, na Spaceportu, čo sú tie skenery, takže tam prostě budeš musieť tie zbraně nechať. A že tu sa budeš pohybovať bez možnosti nosiť akúkoľvek zbraň. Ani za opaskom, ani na batu, nikde. Prostě demilitarizovaná zóna, čisto len civilisti. I do lodě budeš muset chodit bez zbraně, protože když budeš mít nějakou tu loď malou, jednosedadlovou, tak se prostě tam s tou zbraní přece na zádech nevejdeš. Mm-hmm. Budeš odkládat ty zbraně, prostě na to se těším, to bude opravdu super. Ahoj Kuta, ano, už je útorok. Toto letí. Není, je pondělí. Počkej, dnes je pondělok. Dneska je pondělí, ano. Jo, vidíš, Kuta, ty, hej, víš čo, já ten ma dostal. Já jsem těž blblý z toho, že prostě jsou útorok, čtvrtok a pondělok je pondělok. No tak Kuta ma dostal. Máš bod k dobru. Lone Wolf, ahoj, ako vidím, máš zameriavací buk, ako som mal ja nedávno. Už som to vyriešil, stačí relok. To taky občas stane. Tak já asi ale nestihnem vláčik. To nám asi ujede. Utekám. Ještě 4 sekundy. V pohodě. Dobré. Kolega jde s nami, sekuriťák. Commander Zdenda. Ahoj. Denný čas. Moc často
touto stranou nejazdíváme, takže to, co se tu objavují za domy a za prostředí, je docela vzácnost pro nás. Uta, díky boci, nech, beru jednu z těch flašek, co máš na stole. Kdybyste nevěděli kontext, tak Jared na Discordu písal, že je trošku chorý, takže bych chtěl medicínu, tak jsem mu odfotil medicínu. Aha. A pár lidí se toho chytilo. Stále ještě neopravili ten rozbitý. Počkat, není toto rastlina z Pyra? Samozřejmě to je. Já jsem toto viděl v Pyru, tento kaktus. No to je ukázka Pyra, ano. Já jsem si to až teraz uvědomil, že mi je ta rastlina povědomá. No to je z Pyra, ta rostlinka, ano. To je ukázka právě, jak je biom v Pyru. Takže darí se i v našem prostředí. Já mám totiž pocit, že zrovna toto je na Pyru jednička, kde je 300 stupňů. Nevím, jestli to není třeba jenom nějaká atrapa, že ukázka, jak to v Pyru má vypadat. Musí to být živý. Von Wolf se pýta, servery držia. Zatím nám to nespadlo. Trošku se to cuká, ale to je standard. Hej, hej, hej. To víme moc dobře. Zatím mi to jde plynulejší než včera, tak zaklepem na drevo. Po tom peči se to zlepšuje, jo? Co jsem jako zjistil, a včera nám to taky docela šlapalo, docela v pohodě. Universe of possibilities. Privolať výťah. A ty máš nějaký nový zostrih. Nemala si dlhšie vlasy? Pořád stejný, to jsou nejlepší vlasy, které jsou aktuálně jak se hrání. Co ten výťah? Kam na 3.22, jaký budou nový vlasy. No, to je pro mě úplně nejžádanější update, 3.22 na vlasy, to je jako, že bez toho já hrať už nebudem. No a hlavně celý vlastně systém tvorby postavy se změní, že jo? Tam takže Apex Hall. Haló, paně, jdeme do Apex Hallu, doufám, že si neklikol na Zenit. Ale on jde, ale má Armor RSI, ten jde určitě na výstavu Robert Space Industries. No, to, tak tady ještě, to si ještě počká. Ta bude v pátek, ne? Myslím, no, že až... Tam jsem zvědavá na tu novou těžící loď, no. No tak a nestihl jsem vystupit. Takže on jde na tu Zenit, no. Tak a taky ne. Tak my si naklikneme teda Apex ještě raz. Sneak Peek, Origin. Moja oblíbená značka. No, tam. Tak Origin lodě, to jsou speciálky. Jak se říká, Origin je životní styl. Ano. Tak já si urobím klasický screenshot, aby som mal putavku na hlavný obrázok. Tak, Crusader a Tamriel. A no, nějaký no. Ale oni tam jdou ty znaky těch výrobců, se tam objevují. Mhm, to se střídá. Jasně. On byl spíše, a no, nějaký nový tank byl ukázaný. Bol. Ano. Storm? Tamriel Storm. A včera jsme ho testovali, tak vám k tomu potom něco řeknu, když budete chtít nějaký otázky. Zkoušeli jsme, do kterých lodí se ten Storm dostane, do kterého naložíte. Dělali jsme velký test tady na Microteku včera s Fenixem. Tamriel Storm mě hodně oslovil, ten je dobrý. Tamriel Storm nepatří mezi vozidla, které by mě nějak extra zaujali, alebo není to v rámci mojho gameplayu, tak který já jsem zvyknutý. Kdo chodíte do bungru, tak to je úplně ideální vozítko na bungr, protože vy si tam přijedete s tím Stormem, vystřídíte si tam ty věže a potom tam může přiletět třeba kamarád z lodí. No takže dnes nás čaká
Začneme Crusaderom Industries, čo je spoločnosť založená v roku 2799, čiže pred 154 rokmi. Spoločnosť Crusader Industries je výrobcom kozmických lodí a komponentov. Ako jedna zo štyroch korporácií v Spojenom impériu Zeme vlastní svoju vlastnú planétu. Crusader Industries konštruuje svoje vesmírne lode v horných vrstvách Crusader Industries konštruuje svoje vesmírne lode v horných vrstvách atmosféry plynného obra Crusader, čo rapidne znížilo náklady samotnej výroby. Samotná spoločnosť a jej zamestnanci žijú v meste Orison, takzvané plávajúce mesto na platformách vznášajúcich sa v oblakoch. Je výrobcom veľkých komerčných plavidiel, medzi jej najobľúbenejšie výrobky patrí Genesis Starliner, ktorý máme ale zatiaľ stále v konceptu. A v roku 2863 kúpila planetu Crusader, kde vytvorila svoje nové hlavné sídlo. Tak poďme sa pozrieť na... Slavné lodenice na Orisonu, áno. Mhm. Ktoré vlastne, dá sa povedať, prebrala po... Zároveň se stalo vlastne to miesto turistickou atrakcí, pretože tam navíc ešte v tých plynných oblakách Crusaderu žijí veľmi vzácní tvorové. Jak se jmenuje tady? Stormwall. Stormwall, tak. Létající velký vesmírný verliby. A pred sebou vidíme Herkules. Jsou tři varianty. Tohle je M2. Já jsem se jich nikdy na první pohled nedokázal rozlišit. Já to poznám podle barvy. Tak a popis je veľmi stručný. Je to Crusader M2 Hercules Starlifter. Na čo slúži, tu nemáme napísané. To vojenská verze upravená vlastne C2. Jo, C2 máte vlastne civilní verzi na přepravu civilního nákladu a M2 je na vojenskou vlastne vojenská verze na přepravu vlastne vozidel. Takže M ako military. Války. Několko... Je posílená, má prostě nějaký plátování, má o nějaký věže navíc, jakoby do boje a má samozřejmě díky tomu i menší cargo oproti C2. Tak já se vrátím do chatu na chvilku. Kuta písal, aké vlasy si dáš, až po ramena? Já až po zem. Až po zem jich budem ťahat za sebou. Zdravím Citizen Shockbreakera. A Lone Wolf nevie, kde je na Orisone landing zóna. Vždy tam zablúdim. Ja som tiež vždycky blúdil. Potom si niekedy môžeme ukázať, pretože je to veľmi jednoduché. Stačí sa držať pavúka. Je tam komplex, ktorý vyzerá ako pavúk. V noci ako jediný svieti. Presne tak, bliká. Áno, ja zo začiatku som mal strašný problém aj ja, ale človek si zvykne. Fakt je to o zvyku. My si tuto u tejto varianty, neviem, či to bola M2, A2, alebo čo to bolo, nemalo to tie bomby, tak si možno spomínate, keď sme jazdili s Cyclonmi, tak sme si túto loď postavili jednou stranou k srazu kopcu a druhou sme vylietávali von. Myslím, že párkrát sme sa pokúšali aj prelietať vnútrajškom. Kto sa to nepokúšal? Myslím, že není nikto, kto sa nepokúsil. Prelietať. Podná paluba, to by mala byť to, čo sme teraz, že? Áno. Jo, to je nákladový prostor. Horná paluba. Výťah teda dosahuje aj dolu, na povrch. Prostory pro odkládání nějakých věcí.
To bylo vlastně hned oproti výťahu. Tato M2 má teda sedadla pro nějaké výsadky. Pro military posádku. Armory. Origin jumpboards at your service. Obleky. Weapon racky. Já myslím, že to jsou tohle armory. No tak nevím, tak tu je na stěně. Střelovací koje. Tu je na stěně napísané suits napravo weapons nadavo. Z toho jsem vydedukoval, že by to mohly být odkladací plošiny pro suity. Migrena, ahoj, děkujem za sledování. A tady má místo pro zbraně a pro tyhle ty věci, no, rankaky. Gunraky. Keď bude ten Maelstrom DMG, tak sa zvedaví, či sa budú lode aj lámať, hlavne tie dlhé. To som tiež zvedavý. No, ja si myslím, že když bude mít takovýhle pancéřování, ako má třeba M2, tak sa moc lámať nebude. Myslím, že bude docela dosť modulná, jako. Že vydrží docela dost. Když do ní budeš střílet, tak asi jako budeš se muset hodně snažit, aby si jich rozpulovej půl. Myslím, že najbližší k takej interakci by mohl mať Caterpillar, který by mohl mať možnost nějakým způsobem zlomit. Pokud by nějaký Perseus náhodou letěl okolo a vrazil do něj. To asi jo, tak jako ten Caterpillar, ten má oddělovací, tak by tam mohlo prasknout třeba to oddělení ty části toho Caterpillaru, jo. Komponenty. Ale tohle to je jednolitá vlastně ta, jakoby. Monsters, děkujem za podporu. Predplatiteľ 7 mesiacov, díky. Tak, ideme pozrieť do Habitation, do obytných priestorov. Tady je pro posádku. Kuchynka, jedáleň. Druhá časť kuchynky. Vyzerá na nejaký džusomet. Aha, to je kavovár. Vypadá to, že je konstruovaný pro 3 lidi vlastně de facto. No v popise jsou traja ľudia. To poznáte podle postelí. Kolik má ta loď postelí, tak to by měla mít vlastně místo pro posádku. A role posádky vůbec, jako kolik ty lodě mají ty posádky, to bude hrát velkou roli. To znamená, že takovýhle velký lodě už nebudete moc řídit sami. To už jako se změní a změní se to myslím, že v příštím roce. Protože jakmile vstoupí mechanika engineeringu, tak už bude úplně jinak fungovat všechno. Takovou loď řídit sami bude problém. A to by bylo podle mě i fajn, že někdo prostě musí být v té strojovni. Tak jak to bylo v Star Treku, že ty prostě neotočíš tu na v kokpitě jedným kľúčikom, naštartuje se úplně všetko, ale že budeš muset robiť nějaké sekvencie a aktivovat, já nevím, nějaké záležitosti, nekalibrácie a... Ty až teraz si nějak uvedomujem, keď tu stojím, že to je docela vysoká loď. Je, velká, samozřejmě. Xkrát som nej lietal, ale nikdy som si neuvedomil, jo. V akej výške sa nachádza kokpit. Tady vlastne je rozdíl mezi tou C2, že tady je sedačka ešte navíc, to je ešte pro tu jednu věž, jo. C2 má o jednu věž míň, M2 má myslím, že tři věže. A C2 má jenom dvě. Pilot, kopilot a strelec teda. Přesně tak. Ano, nasednout jako gunner. Páči sa mi, že sa pekne včas otvárajú dvere. Čo je veľký problém u Originu, tam sa postavíš ku dverách a čakáš 3-4 sekundy, kým si vôbec loď uvedomí, že chceš otvoriť dvere. A ten samý problém u Drakeu, tam teďka aktuálne u Korzáru musíš mačkať tlačítko, pretože si ti tie dveře neodevřou. Tak dáme opustiť loď.
No keď už sa rozprávame o... Herkulesovi. Tak vám pustím reklamu na túto loď, ktorá bola predstavená pri prvom predaji alebo pri predstavení lode. Ano, tam je krásně vidět to videjko, jak oni vlastně letějí do té bitvy a vysazují prostě ty tanky a ty bojové vozidla. To je přesně M2 na tohleto dělané. Já mezi tím prejdem k druhé variantě, k bílému Herkulesovi, čo by som typoval podle farby na C-čkovou. To je C-čková verze C2. Ta už není pancířovaná, je udělaná pro civilní využití, hlavně pro překladu prostě nákladu, kde vlastně de facto ten Herkules bude odvážet z vesmírných stanic, odváží maximální prostě ten náklad. On má obrovský kargo, má necelých 700 SCU a díky tomu je schopen odvážet z těch vesmírných stanic na planetu. Protože to je jedna z mála posledních lodí, která je schopná přistát na planetě a vyložit náklad. Ty velký nákladní lodě, jako jsou haly od halu C, už nejsou schopný vyložit náklad na planetě, takže proto je to udělaný takhle. Mešťan, ahoj, ahoj. Bude sbírka rozpůlených lodí. No. Jediný rozdíl teda viditelný je v rámci obytných zón, kde namiesto výsadkového, nazvem to modul, není to sice modul ako modulárna loď, ale aby bolo... Tady je vidieť, že tady proste je vyloženie taková místnosť proste pro oddech posádky. Kdežto tam bylo vidět, že tam jsou sedačky připravené pro nějakou přepravu vojenský, prostě nějaký jednotky. Plnohodnotná chladnička od zeleniny, nápojů, melón, barový pultík. No taková jídelná, dohromady odpočívárna, všechno dohromady, prostě takový obytný prostor. Co má Star Citizen zaujalo? Nikdy jsem si to nikde neuvědomil v obchodoch, v muzeách alebo kdekoľvek. Že vlastně oni využívají jako dekorácie odpad z lodí. To jsem si teda samozřejmě vymyslel, to není v lore. Ale mně to přijde, jako keby to byly prostě nějaké odpadné kusy ocelových prvků alebo kovových prvků, které jim zostaly s foriem. Pozor, to je umění, ne? A z toho urobili prostě dekoráci. Nevím, mně to... No? Jo, proto... No, je to možný. Tu spojili tři krůžky, hej, čo jsou... Čo je vlastne obruž z ložiska. Tak zobrali tri, nejak im to divne spadlo. Jejda. Tak to necháme, vyhodíme to von. Niekto to objavil a začal to vystavovať. No? Toto mi pripomína jednu hru zo Star Treku, ktorú hrával vždycky, myslím, Tuvok. Neviem, ako sa to volá. Možno si niekto z vás spomenie. No jo, to jo. Máš pravdu. Jak tam tie paličky pokladali a ano, z toho potom ano, vznikol ano, ten ano. Kruh. Ale teď si taky nespomenu, jak se jmenuje ta hra. A je to oblíbená hra tam, no. Mešťan, ahoj. Na preražanie lodi postačilo od Drakea. Musíš pustiť reklamu s českým dubbingom her od Herkula. Já jsem, už jsem si spomenul. Vím, kterou myslíš. A toto vyzerá byť takmer identické, ale... Chyba tu jedna postel. Je oproti predchádzajúce, ano. Ano, protože tady nepotřebuješ toho gunnera, že jo? Tak tady máš jenom pilota jako pilota. Vidíš, jak je to udělaný právě díky tím postelím, poznáš právě pro kolik lidí je ta loď vlastně stavěná. Opäť a tam sprchta. Bude velký rozdíl i v tom, kolik ta loď pojme lidí, protože ona bude mít vlastně podporu života. A ta podpora života je stavěná po určitý počet lidí, to znamená, pokud se překročí ten počet lidí, tak bude problém. No.
prostě systém podpory života je stavěný po určitý počet a potom ta loď už víc těch lidí nepojme. Elvis, děkujem za hydrataci. Mešťan, koukal jsem, že dnes od 17 hod už je Expo Origin. Ano. Pred siedmou sa tam pôjdeme pozrieť. Jo, a tady vlastne vidíš, že to má jenom dvě sedačky, ta třetí tady chybí, že jo. Sice tu komponent je, alebo vlastne tady má počítač rovnaký. Mm-hmm. To predpokladám, ale budu upravovať, pretože keď si zobereme napríklad Origin, na ktorý si tiež pozrieme, tak všetky tri varianty 300, jedna je bojová, druhá je rekreačná, tretia je exploračná, ale interiér majú úplne identický, takže tam není žiadny rozdiel medzi luxusom, medzi nejakým skenovacím počítačom, komponentami, ktoré by podľa mňa 315 mala mať. Takže podľa mňa čaká ešte vlastne zlatý štandard. No. Jasne, jo. Psycho sa pýta, je alebo bude konkurencia pre Herkulesov v rámci výsadku pre väčšie vozidlá, tanky? Ještě jednou, jestli to můžeš zopakovat tu otázku. Že či je, alebo bude konkurencia pre Herkulesov v rámci výsadku pre väčšie vozidlá? Já si myslím, že určitě časom přijde, ale... Určitě časem přijdou nějaký varianty od jiných výrobců, ale jaký větší vozidla myslíš? Jako už tady máme prostě tanky, máme tady Centuriona, máme tady Balistu a podle mě větší vozidla nemá smysl další jako dávat. Vozidel tady máme dost. To je nějaká hračka, ale tu se jí pozřeme až za chvilku. Mm-hmm. Ještě si pozřeme interiér Herkulesa posledného, čo by mala být teda asi bombardovacia. Ano, to je A2. To je bomber. Bomba Jack, ahoj všem. Drake forever. Peťas, ahoj, ahoj. Tady vlastně vidíte, že má nejmenší ten cargo prostor. Protože tady zabírají prostor ty bomby, že jo? Bomby velikosti 10. Na každý straně dvě bomby, takže 4 bomby to hází. A ta bomba je teda... Oni teda ubrali radius, snížili to asi na 250 jenom metrů, ten výbuch. Původně byl 500, takže to tam zredukovali. No to je pěkný rozdíl, ale... A dali to na polovinu, no. No protože do budoucna bude fungovat ten systém bombardování, trošku by měl být vylepšený, jak říkal Fenix, prostě tam by mělo být nějaký navádění, to znamená, že pozemní vozidlo by mělo označit cíl a ten bombardér by měl potom přesně trefit tou bombou, tam to potřebuje hodit, jo. No u této verzie, tam kde byl u prvej, u M-kovej vysadková část, u C-čkovej byla rekreačná alebo obytná časť, tak tu je ovládanie taretov. 1, 2, 3, 4. Tohle nebudou. No čiž je divné, že by mal toľko veží. To není, to jsou nějaký možná skenovací záležitosti. Gunner. Usednu jako Gunner, jo. Gunner. Tak jo, tak je to ovládání, je to na remote rety. Zbrojnica podobná jako při M-kové variantě. Můžeme potom vyzkoušet, si půjčíme A2 a jestli to funguje už tyhle ty pracoviště všechny. Ona bude mít asi ho víc věží, no, než je M2. Tak, tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 postelí. No, takže ona je pro 8, koncipovaná pro 8 lidí. Jako to budou podle mě ty gunnery, co tam jsou. Přesně tak. Tak ještě pozrím do kuchynky. Máš pilot, kopilot a další 4 gunnery, no. Máš pravdu. Kuchynka identická. Mm-hmm. M-kovou.
Pozrieme ešte do kokpitu. A vidíš, že tady kuchyňka je spojená vlastně s tou, s ubikacema, že jo? Takže na druhé straně tam je místo pro ganery, no. Elvis ještě píše, že na prevoz by mal být liberátor od Anvilu. No ten bude jako holo, myslím, že. Liberátor není určitě hotovej, ten bude v holo místnosti. Ale je to častočná odpověď na to, co teraz alebo do budoucna, co by mohlo být v rámci přeprav vozidel. Ten by taky mohl přepravovat vozidla, ano, máš pravdu. Ten je hlavně udělaný na přepravu lodí, že jo? Ten bude přepravovat ty lodě, ale jako vozidla může taky, že jo? Taktěž 3 sedadla v kokpitě. Gunner. Peťa sa fascinuje, ako sú tie lode prepracované, fakt si to užívam. V tomto súhlasím, to je jedna z mála, detailnosť. Kde dokážu proste takhle spracovať lodi. A každý komponent vyťahnutelný, ale to ešte bude interaktívny, kedy vlastne sa bude dať opraviť, vytuniť, odmontovať, primontovať. To je práce práve třeba toho inženýra, ktorý bude ten komponent, když bude poškozený, tak ho bude opravovať. Tak privoláme výťah. Vezieme sa dolu a môžeme... Á, pozerám, že mi začína blikať sitos 24%. Otvoríme. Ja som sa dívala na ty vieže, kolik to má vieží. Takže jedna tureta, druhá tureta, remote. Jedna remotureta, druhá remotureta, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá. Ty brďo. Sedm turet to má. No tu zrovna pozerám, že... Jo, tohle je remotureta, ano. Na podvesné. Ano. V. Na spodu. Jo, to je Predu přesně je jedna a na vrchu asi bude mít. A nahoře na čumáku bude, no, tak to je ono, to je sedm turet, no. Ta má největší verze, jako turet, no. Ta je opravdu jako dělaná hodně do boje. No a tu máme před sebou teda úplnou novinku. Tumbril Storm, prieskumné vozidlo. Musím říct, že teda velmi, velmi obratný a rychlý je ten Storm. Právě si myslím, že bude úplně ideální na výsadek prostě na bunkr, jo. Když budete jeden, tam se nevejdete, to je jenom pro jednoho člověka, jak se říká, prostě vlezeš tam a na tebe vleze tank, že jo. Nebo tě obestoupí, zavřeš se v tanku, tak to je. To je jenom pro jednoho člověka. Komponenty má umístěné podvozku. Tuto ano, tlačítka, to je všechno, ale nechce mi, po straně. Nechce mi to interagovat. No, tak možná to nefunguje, ale... Tam se objevuje možnost, že si ho můžete půjčit, ale normálně všechno funguje, to jsme zkoušeli. Tak a já teda řeknu pár zajímavostí. My jsme včera testovali tyhle vozítka, obě dvě varianty, prakticky jsou podobné. Jak ten Tumbril Storm a Tumbril Storm, jak se to jmenuje, myslím, že tohle to je Tumbril Storm a tady je druhá varianta raketová a ta se jmenuje AA, Tumbril Storm AA. A tak. Tu ho můžete vidět v animaci na stránkách. Přesně tak. A píše se, že samozřejmě všechny varianty tady Starlinerů, Starlifterů, nebo prostě tyhle těch C2, M2, A2, pojme tyhle ty tanky bez problémů samozřejmě. Potom Karak, do Karaka se vleze teda jenom jeden, ten Tumbril Storm. A potom ku podivu se vejde do Korzára, ale musíte tam nacouvat. Nemůžete tam zajet jakoby popředu, protože ta věž je... Ona se dá jakoby zasunout, malinko se dá zasunout, že se sníží jakoby vejška toho tanku. A potom jste schopni zacouvat do Korzára a vejde se vám do Korzára, úplně bez problémů. A tím asi bychom skončili, já jsem to zkoušela
do samozřejmě C1, tam je to jasný, tam se prostě nevejde šířkově. Do MSR-ka mě napadlo ještě, a potom samozřejmě ty menší lodě už tam jako není šance, jako jo, do nějakého katlesu nebo tak, tam ho nedáte ani omylem. Takže prostě všechny varianty tady prostě těle těch Starlinerů a nebo Starlifter, že jo, já nevím, jestli to říkám správně. A Karak a Korsár. Starliner je Genesis, myslím. Starliner? Tak to je Starlifter tohle. Tak, Starlifter, ano. No, tak já si to pořád pletu, no, to je jedno. A zkoušeli se to dávat i do Valkyrie a ani do Valkyrie se nevejde. Jo? To jsem viděl příspěvek, kde se jeden z hráčů stěžoval, že Valkyra je podle popisu to dropshipa, no. Designovaná jako dropshipa na prevoz prieskumných vozidel a tento Storm je právě prezentované jako prieskumné vozidlo. Tak nečítal jsem sice komplet vyjadrenie vývojára. No. Elvis to popisuje jako Batmobil. Mám pocit, že aj v Inside Star Citizen padlo toto prirovnanie. K čemu v lodi bude počítač? Myslím ti rozdíl medzi 2xM a 1xM. No ja si myslím, že počítač bude... bude spracovávať... Kedysi bolo napríklad prezentované zameriavací systém. Už je to veľmi stará informácia, ale pekné prirovnanie. U série 300, 315 by mala mať, teraz si to vymyslím, napríklad počítač úplne základný, ktorý ti umožní zamerať napríklad raketu na jeden cieľ. 325, čo je bojová varianta, by mala mať pokročilejší systém, ktorý ti, dajme tomu, umožní zamerať dvoch, troch nepriateľov naraz, čiže ty vystrelíš a každá raketa poletí na iný cieľ. Tak niečo v tomto zmysle predpokladám, že by mohol fungovať aj počítač, že proste dva počítače budú môcť ovládať dva systémy rýchlejšie než jeden slabší, ale teraz vyslovene cucám z prstu. Jo, to je, ako by som si to predstavoval ja. Taky nedokážu na to říct. Pokiaľ máte k tomu nejaký... Ako docela si ma zaskočil, pretože viem, že existujú lode, ktoré majú medium, small počítače, niektoré má jeden, niektoré dva, ale úplne presne využitie ešte som nejak nepostrehol, že by vysvetlovali, čo konkrétne to bude mať na starosti. No a technické špecifikácie Storma má osobné úložisko pre jeden SMG, jeden assault rifle alebo sniperku, takže jednu malú a jednu väčšiu zbraň, 0,65 štandardnej kapacity inventáru personálneho, bude mať jeden štít veľkosti 0, 0 znamená, že je to v rámci vozidiel, to je až lode majú od jedničky a vyššie. Pilot alebo šofér kontroluje jednu remote turetu veľkosti S3 laser repeater. Jazdí teda po pásoch. Posádka jeden člen, ale čo je bomba Jack? Je frajer, pretože si predplatil už druhý mesiac. Díky. Ja sa vrátim teraz k Stormu AA. Anti-aircraft, ako protivzdušná. Má 16 rakiet veľkosti 2 a 64 rakiet veľkosti 1. A to už je perfektné číslo. To už je naozaj... To je parádní, no. Jo, to už mi príde napríklad, nie Centurion, ale ten druhý balista, taký trošku... Taký trošku viac... Prišiel Okšev mi príde. Má síce väčšie torpéda, ale... Každý si podľa mňa nájde svoje určite. Využitie. Rôzne painty, rôzne možnosti balíčkov. Bílej a zelený je hezký. Ten jsme viděli včera. Samozřejmě Bugy už má všechno nakoupený, jak si to ukazoval.
Tu mi sa zase sekol obesku, tak mi to ukáže dvakrát. Že... A i ta základní barva je zajímavá, tady ta písková, jako, to je taky jako hodně elegantní barvička. Jako, nevím prečo, já vždy lietám v základných farbách. Já nemám potřebu si kupovat painty až na výnimku 400, která má velmi pekný paint. Minitank Tumbril Storm s jedným operátorom, ktorý bol pôvodne predstavený v roku 2606 behom druhej tevarenskej vojny, bol skonštruovaný pre bleskové útoky na bojisku a likvidáciu nepriateľského delostrelectva. Najnovší Storm, ktorý bol od začiatku prepracovaný, aby bol rýchlejší, silnejší a údernejší než kedykoľvek predtým, je naozajstnou prírodnou silou, ktorá sa dobre hodí do zbesilého prostredia modernej vojny. Nechci nic říkat, ale měl by se najíst. No, už mi to blíká peknou chvilku, vidím, hned jak půjdem okolo stánku. Stánek máš až dáme na druhé straně, jako. No, však dokončíme tančiky a to ještě prežijem. Tak máš, jo, 19, tak je to dobrý. Myslím, že jsem začínal s 24, alebo tak nějak. Tak a my máme hned vedla Stormu pre porovnaně Tank Nova, ktorý sme taktiež už v minulosti jazdili. Jazdili sme v ňom aj v rámci Areny Commander. Užili sme si do srandy. Ten jeden z těch starliftrů, jako tam už bohužel ani do karaků nedáte nohu, protože to má prostě dlouhej ten kanón. I když ho sundá, jako stáhnete, on se dá zasunout, tak stejnak prostě je moc jako vysoký na to, aby prošel do toho karaku. Takže to už opravdu na to jsou jenom tyhle ty tři varianty lodí, které jsou schopný naložit. Samozřejmě C2 naloží tři. Nový model Nova od společnosti Tumbril je na bojisku skutečným bojovníkem, který byl prepracovaný pro modernou dobu. Tento ťažký tank ponúka ničivú kombináciu zbraní k likvidácii hrozieb na zemi aj vo vzduchu. Má teda okrem hlavného kanónu laserov proti pechote aj zo pár raket proti vzdušným cieľom. Tu máme hneď vedľa AAčkovú variantu Stormu. Trošku mi to pripomína Terminátora, teraz nemyslím Arnolda Terminátora, ale Terminátora bojové vozidlo. Na prvý pohľad, samozrejme pri bližšom pohľade je to kompletne rozdielný design. Skôr by som to očakával, že ja budem sedieť v nejakej základni a budem ho ovládať diaľkovo v rámci remote. Čo by taktiež nebolo zlé. Protože sedieť v tomto, no neviem, toho priestoru tam teda naozaj není. No, zajedeš tam pěkně, vejdeš se tam. Ono se to jako tak kolem tebe obepne ten tank, zavře se za tebou a ty seš tam prostě opravdu, že na tebe ten tank jako vleze. No tak, na chvilku se obetujem. A seš tanku. Nabijou se mi rakety. Popozerajme se teda. Z tohoto pohľadu to mi to až tak stiesnené nepríde. Keď sa ale pozriem ako z tohoto pohľadu, tak mi to príde jak nejaký krab, keby ma mal zjesť. Ryťo, no. To je práve ono. To žere ťa tank. Takže. Za mě je škoda, že se tam třeba nevejdou dva, jako jo. Třeba jeden z jedné strany a druhý z druhé strany, jako jo. Ale spíše, že na Jump Town by to bola, bo to môže byť sranda vozidlo. O, určite. Monsters pokračuje, že moc okšev neprišiel, Storm AA má pevnú väžu, bude problém ho správne nasmerovať.
To je tiež pravda, to som si neuvedomil, že to nemá otočné. No má pevnou, ale je dosť agilní, takže sa krásne otáčí. Dá sa s tým úplne bez problémov, v pohode otočí. To sa píše, ešte s jídlem počkej, uvidíme dôsledky. Jaha. Nemám problém. Viete, že čo vy poviete, to ja urobím. Ako sa hovorí, for science, v rámci vedy uvidíme, čo sa stane, keď nebudem jesť. No, tak to budú zajímavé zážitky. Připrav sa. Veterán píše, že hrozná jazda v tom tanku. Keď sa rozsvietia monitory miesto čelného skla, tak je to skvelé. Rejtán tiež potvrdzuje, že sa s tým jazdí príšerne. Ja neviem, mne to včera prišlo v pohode úplne. To sa naopak líbí práve. Ja to budu používať normálne do Korzára, si to naložím a môžu vyraziť na bunkr. Orbi, nazdar, ahoj, ahoj. Psycho má dobrú poznámku. Kabal, keď už nelieta, umrie aspoň na hlad. Ja, že idem pozerať záznam zo včera a ono, že pozerám je live. Ja som bol prekvapený, Kuta ma dostal, že dnes je útorok. Dávaj bacha, očividne pridali injury tier 1. Včera som prišiel o obe nohy a mohol som sa len pláziť. No včera som spadol docela vysokej výšky, našťastie som prežil bez úhony. My sme si nič nepovedali o spoločnosti Tambril Land System, keď sme si už pozreli tančiky. Táto spoločnosť bola založená v roku 2536, čiže jej história sieha až 417 rokov dozadu. Sídlo má na planéte Sisei, čo je v systéme Centauri planéta Centauri 3, čiže tretia planéta od hviezdy. Po založení mali v pláne vyrábať odolné prieskumné vozidla, ale príchod prvej tavarinskej vojny zmenil ich plány. Vyrobili transportné vozidlo DX-20, ktoré splnilo podmienky pre bojové nasadenie a odolávalo tavarinským zbraniam. Samotná spoločnosť začala kvôli neschopnosti vedenia v roku 2862 krachovať a ukončila svoju činnosť. Vďaka skupine s názvom Devco a nezávislých investorov bola spoločnosť oživená a ďalej poskytuje výrobky pre vojenský a civilný trh. Takže nie každá firma je od začiatku úspešná. Podobne vlastne skoro skončil aj včerajší Aegis. Nie Aegis, Anvil, nie. Včera byl... No a včera ešte byl Aegis. Ten byl vlastne v sobotu. Áno, Aegis Dynamics. Tak ten tiež skoro skrachoval. Mm-hmm. Preto začali odpredávať lietadlá do civilného sektoru. Ahoj Fenix, nazdar. Monsters píše, že sa mu despávla C2 spod zadku, keď som prelietal ponad vody pre pozemné vozidlá. Dalo mi to možnosť. Deška, kým som. Ja idem ku mapke. K mapce sa podívať, kde co je. No, aby som išiel v nejakom poradí. Takže v hale 4 sú Starfighter, čiže Aresovia plus nalevo, Mercury no. A Spirity sú. Takže trošku menšia výstava, než bola včera. Crusader ešte nemá všechny lodie predstavený, no. Tak ešte. Mm-hmm. No keď sa bavíme teda o spoločnostiach, o tých lodiach predstavených, viete o nejakej spoločnosti v rámci lore, ktorá má aktuálne všetky vozidla flight ready, že nemá žiadne vozidlo konceptu ani in production, vlastne konceptu? Myslíš lode, nebo jenom vozidla? Všeobecne. Či je nejaká spoločnosť, ktorá má v hre aktuálne všetky vozidla? Alebo lode? Bez konceptov. Myslím si, že není. Vlastne Tamriel má motorku nedorobenú, Origin má G12 a X1. Aha. Tak u Crusaderu chybí akorát ten Stalliner. Zatím teda. Jestli ještě nepřijdou nějaký překvapení. Ares Inferno alebo Ares Ion.
Tu máme videjko k tomu. Čo je vlastne zbraň, okolo ktorej postavili loď. Takže není to loď, ktorá nesie zbraň, ale je to zbraň, ktorá je nesená loďou. Sedmičková zbraň, balistická. Ničiteľ veľkých lodí. Na druhej strane máme Ion. Energetickou zbraňou. Já mám radši toho Iona, že ten má vlastně ten, že to má energetickou zbraň, tak má nekonečný počet. Nábojů nemusíte přebíjet. A Inferno je samozřejmě balistika, takže jako velmi destruktivní, ale musíte přebíjet prostě. Před námi Mercury Staraner. Čo já považujem za asi flexibilnejšiu loď, pretože má trochu karga, má serverovňu, má trojkový radar, čiže skener, radar skener. Je veľmi poverená lodička, áno. Ktoré majú hlavne prieskumné varianty. Je to, myslím, jedna z najrýchlejších lodí v hre. Áno. A Elvis píše aj Starrunner. Kuta aj Elvis typu, že Argo, spoločnosť Argo Astronautics by mohli mať všetky lode, že nemá žiadnu v konci. Jo, to by mohlo byť. Tiež ma nenapadá nič, čo by ešte nemali in-game. Pomierne málo lodí majú ešte, tak třeba ešte nejaký predstavie, jak uvidíme. A Satan sa pýta, skôr by ho zaujímalo, či je v rámci lore nejaká spoločnosť, od ktorej nemáme ani jednu loď a ani o nej nevieme. Spoločnosť, ktorá nemá ani jednu loď. To ne. Alebo vozidlo. Tiež ma nič nenapadá. Všechny spoločnosti majú nejaké lode. Teraz si až všímam, že Mercury Staraner má len 4 tu na motory. Neviem, či aj toto je motor. Tejto časti. Kde myslíš, dole? V krídle. Alebo sú motory iba tie 4 na vrchu. Tým pádom mi nedáva zmysel, prečo je najrychlejší, ak je napríklad Spirit, tam má 3. Má tam motor. 3 trysky, má tam že? Je tam. Je tam motor. Tam musíš vylejsť po schodech nahoru a uvidíš to. Měl původně mít ještě větší motory, silnější, jenomže by měl potom sníženou výšku vstupu do toho nákladního prostoru. A nevešel by se tam třeba rok, tak oni ho právě museli trošku upravit, takže ty motory trošku změnili. Po vstupu naľavo inženýrská místnost. Tajná chodbička. No. Ktorá pokračuje až... Merkury je doslova propleten tajnýma chodbama. Kde to bolo? Tu niekde to bolo, nie? Na to není interakce, tady by se měl otevřít... Nefunguje, není tam nič, že? Není. Tak tu je tiež prístupný panel, ktorý vlastne pokračuje do tej časti engineeringu. Preto teraz ideme po schodíkoch hore. Čiže pod nami je letitá. A tady je jádro lodi, velká serverovna. Protože MSR-ko bude převážet potom data. Genovací priestory. Proto data runner. Hledačka umožňujúca používat velký skener. Tam je skenovací místnost přímo. Dvě sedačky pro manet turety a kokpit. No a pozor, tady ještě máš dvě místnosti, tady máš jakousi jídelnu, místnost, pro zábavu, máš tady šachy.
S tajnou místnosťou. S tady mají tajnou místnost, tam samozřejmě záleží, když položíte tady jednu tu, to je myslím, že královna, položíte sem, tak se vám otevře tajný vchod do útrop. Mimochodem, funkčné šachy. Můžete si naozaj šachy zahrať? Nám tu spadla prepážka do dveří. Ne, běž, to je asi jenom bug. Jo, jo, je to jenom glitch grafický. Ubikácia. A tady je ubikace. Všechno v podobnom stylu, jako jste viděli právě na tom, na těch Starlifterech. Pinky, postřelky. Crusaderu se nezapře. To je velmi jako perfektní prostě tah od CIG, protože udělala vlastně každou tu společnost, vyrábí jiný design lodí, jiné specifikace a poznáte to prostě hned, když do té lodi vstoupíte. Když už potom znáte všechny ty značky, tak potom poznáte opravdu, že jste v lodi tý a tý značky. To je super. Pilotko, pilot. Jan Milo se pýta, aj nějakou loď vyskúšaš? Vyskúšam ich až v rámci grand finále, čo bude 27 až 30. Protože som aktuálne dosť časovo obmedzený a dnes chcem ešte stihnúť Origin, kým začne Starcast o 20. hodine. Takže teraz si iba pozrieme výstavu a od 27. do 30. si požičame nejaké lodičky, prípadne budeme pokračovať klasickými streamami už po XP, kde si tieto nové vozidlá, lode vyskúšame plnohodnotne v rámci 2-3 hodinového streamku, aby sme tu nemuseli sa naháňať. A tam si potom můžete napučovat ty lodě úplně všechny, tam budete mít otevřený všechny lítatelné lodě, které jsou na několika speciálních konzolích a tam si prostě vyberete ty lodě a jenom si je narentujete. Tak právě mi bylo oznámeno varovaně na nízkou nutričnou hodnotu, čiže už mám 9%. Tak už běž, už běž, už asi blbě i vidíš, ne? Zatiaľ ešte nie, preto by som ešte počkal, pretože viem, že keď je hydratácia, myslím pod... No to jde potom veľmi rýchle. 15%, 12%, tak začne sa mi rozmazávať videnie. Ja si myslím, že už vidíš trošku inak barvy než ja. Tak ja si tu kúpim do ruky jeden energeťák, keby bolo najhoršie, tak ho len otvorím a vypijem. Aha, no, tak tady... Já už taky, jako, já mám 57% a už jsem nervózní. Psycho píše, že se to neotvorí asi kvůli tomu, že je vystavená orbita, ale bol, že z druhé strany. Já si zoberem tento nápoj. Ten oranžový se vem, ten ti doplní jídlo i pití. Tak, budem s ním chodit, budem ho mať v ruke. Takzvaná ta KPZ-ka, krabička, alebo flaška. Flaška poslednej pomoci. Ahoj Dave, Sitter píše, to chce ne, horkýho psa, ahoj Sitter. Jan Miloš príde za nami. Tak tohle to je velmi pěkně udělaný, že tady jsou vlastně ukázky těch dvou vlastně mechanik. Mm-hmm, jedna je těžba a cargo. Jako paráda. Včera jsme to tak zrychleně prešli, ale já se na to chystám, až bude vysloveně Argo albo MISC, kedy budeme pozerať ťažobné lode, tak si zrovna aj ukážeme prehliadku možností. Si to z 8%, zatiaľ som v pohode. Trošku mi škrká v bruchu, ale iba trošku. A tu máme dnešnú novinku, alebo včerajšiu novinku. Spirit C1, cargo varianta. Tak do týhle jsem se zamilovala, do Spiritu C1 samozřejmě. Na tu čekám už hodně dlouho a je nádherná prostě, fakt se povedla. Je to prostě malá kompaktní lodička, velký konkurent Friedensera, Cutlasse. A designově jasně vede. Pro mě je to jasný favorit. Vzadu komponenty. Cargo. Video jsme si pušťali na začátku streamu.
ako novú loď. V rámci kokpitu. A má i pěkně udělaný ten traktor beam. Že se krásně s tím traktor beamem otočíte. Vlastně on má vlastně dvě polohy, buď horní polohu nahoře, nebo spodní polohu dole, když si dáte spodní polohu. Tak si ty normálně krásně jste schopni nakládat náklad přímo do té lodi tím traktor beamem. A nebo si překládat valčera, když máte natěžený. Včera jsme to zkoušeli s Cezarem a jde to úplně nádherně. On vlastně používá kolajnicu, no, která byla minulý rok, mám pocit, alebo kdy přišel Scorpius? Minulý rok? No, minulý rok. Minulý rok Robert Space Industry společnost prezentovala tuto istou kolajnicu. Jako inovativní, revoluční. A mě udivilo, že rok potom přijde úplně jiná společnost s úplně rovnakým systémem. To tak je, to je prostě konkurence, konkurenční prostředí, no. Tak teraz nevím, či si teda Robert Space Industry zabudlo tuto technologii patentovat, alebo ju predalo Crusaderu. Je to možný. Takže má dvě polohy, jednu vzadu, alebo dokáže sa svičnúť do hornej polohy, tak, tak ako to poznáte tak u Scorpiusa. My si to samozřejmě pozrieme v rámci Grand Finale od 27. kedy si pozrieme lodičky, poskúšame. Tu máme bombardovaciu variantu. Tady máte vlastně věž, no, místo toho. Tu je vlastně veža na tej kolanici. Komponenty rovnaké. Jinak obě dvě varianty jsou vybavení čtyřma trojkovejma zbraněma, granama, které jsou vlastně jakoby v rámci pevně daný, takže to můžete používat na gimbalech, což je super. Takže to prostě má velmi dobrou palebnou sílu a dá se si dělat ty středně těžký prostě mise. Mám ty lítat s tím bez problémů. Je to teda vo velikosti Freelancera, Tatlesa. Interiér taktiež s obytným priestorom. Na palube 10 bomb velikosti 5. My jsme skúšali s touto variantou bombardovať. Vôbec mi to nešlo, som na to úplne ľavý. Možno si to ešte niekedy vyskúšam. To je ještě takový kostrbatý, ještě to není vyladěný, říkám, tam bude hrát velmi dobrou roli, až bude označovat ty cíle, až je bude značkovat vyloženě. Mm-hmm. Že prostě přijedete, nebo prostě nějaký voják bude mít nějaký laser ruční, tím zaměří ten cíl a prostě ten bombardér prostě poletí a hodí to tam prostě. Přesně. Já trošku začínám pociťovat nějaký blur, případně nějaké rozmazání. To už myslím, může být. Že už to začíná, kolik máš? 5%. 5%, no. Já vidím, že už vidíš, jako tak jako už se ti ty barvy jako rozplývají, začínají se rozplývat. Ale zdravě mám stále rovnako, 88%. To přijde. For to science, přijde, až v rámci výzkumu, v rámci pokusu urobíme určitě to, co chceli diváci, takže počkáme si ještě. No, zdraví tě začne objevovat, až se dostaneš na nulu. Kuta píše, že si už koupil Santokai. Jo, no, Santokai, taky jo. To je zajímavá lodička. Santokai by mal být... on vlastně bol na Praze. To jsme si ukazovali. To jsme si ukazovali prevčerom. Elvis píše, že si nedali patent, mají smůlu. Mají! Mě to docela mrzí, že vlastně jsem čekal, že každá společnost bude mít svoje unikátné technologie. Začíná se to dělit. 4% a píše mi čas prežitia 5 minut 5 sekund. Já ještě chvilku počkám. Samozřejmě neumrem. Už mi zdravě kleslo o 1% z 88 na 87. 86. Ale mám flašku v ruke, takže... No, snad to stihneš. Možno stihneme ještě holografickou projekciu. Ahoj, Pyros. A myslím, že už to jde potom hodně rychle, jako. A se ti to zrychluje, ten úbytek. 84. Tak jak vypadá nákladní varianta? Vyzerá docela fajn.
Já si určitě vyskúšám, ten traktor BIM má docela láka. Tu máme teda cyklony. Mám koupený, takže kdyby si chtěl, tak to můžeme přímo. Těž ho mám v rámci testu. Tak tu máme Tambril cyklonov, čo jsou terénné vozítka, které určitě poznáte docela dobře, protože s nimi jazdíme docela často. S Elbisom jsme minule urobili Cyclone Race, kdy jsme jazdili na pretekárskej trati. Jo, cyklony jsou klasický vozidla. Vejdou se do toho, do té C1 2. Máme varianty cyklonu. Máme klasický, protilietadlový, který má EMP, elektromagnetický puls, odpalovač protivzdušných raket, MTčko, který je postavený na agilnej platforme, základné varianty, ale přidává odpalovací zariadení raket zem-vzduch a balistický kanón. Ďalšia varianta je RCčková, pretekárska, RN, prieskumná varianta, ktorá slúži na prieskum, má výkonné skenery, PR-ko, podpora pechoty, ktorú používajú milície civilné. No. To MTčko, to je ideální mít naložený v lodi, když jdete na bunkr. Zničíte věž raz dva. Pitný režim, Pyros. Ďaká. 5%. Se napije v reálu, ale postavu nechá. Antaron píše, pekný podvečer, omlouvám se, že ruším, ale půjčíš mi na chvilku Jenny? Je to na Jenny, kludně, určitě. Kludně, ak potřebuje. Antaron, čo je Akita. Aha, tak já jdu dolů teda na chvilku k Akitovi. Dobré. Tak zatím. Majsa zatiaľ. Tak 3%, 69%. Já teda doplním, nebudem to už riskovat. Keď je dehydratácia, tak príznaky jsou o něco horší. Tu máme teda červenou RCčkou variantu, biela základná, šedá prieskumná. Veľmi dobre sa mi s nimi jazdí, takže určite do budúcna v rámci streamov si urobíme ešte nejaké akcie. Monster zneodolal Gataku Sulen. My ještě pozrieme holografické projekcie a rozlučíme se asi na 5 minut, kedy si nachystám podklady pre výstavu Originu. Takže plus minus okolo pol by sme mohli začať druhý stream. Asi zatiaľ odbehnem, navečeriam sa, vyvenčím sa a tu máme motorky. Ranger. Holografická projekcia. Tambril Ranger. Zostaňte pri zemi. Tu tri varianty. Pretekárska, bojová a cargo. Takže v rámci bounty môžete používať. Má podobný systém zavesenia kolies ako Cyclone. Je to staršia stránka, takže opäť nefungujú niektoré obrázky, interakcia, čo ma docela mrzí. Neviem, či to je tým, že to fungovalo či na flashi, alebo na akej bázi. Takže obrázky nejdu meniť. Že tam boli rôzne varianty. Nejde pozrieť ani stiahnuť brožúra, ktorú mali.
ale mohli sme sa aspoň pozrieť mimo holografickú projekciu, kde si to až tak jednoducho nejde predstaviť. A dlho očakávaný transport Genesis Starliner, ktorú vlastní hlavne spoločnosť Meridian Transit, ktorý môžete vidieť skoro na každej landing zóne, ktorá ale zatiaľ nefunguje. Čo je unikátnosť tejto stránky, že nám aj predstaví, máme tu 4 destinácie a podľa toho, na ktorú... Looking for the perfect gift or last minute souvenir with dozens of shops to choose from. The Grand Atrium has just what you're looking for. Takže ukážky vyhlasovania postupne vlastne zaznie teraz tento systém. Urobili tu takú peknú záležitosť. Kedy ste si v minulosti mohli vyplniť svoje meno podľa kliknutia na tiket, vám predvyplnili údaje a vy ste si to mohli vytlačiť, vytisknúť. Hello there, this is your captain speaking. Happy to report that the tower has just given us the green. So we're about to get heading on to Castra 2. The crew, my co-pilot and myself are going to see to it that you have as comfortable a journey to Sherman as possible. Of course, with this new Genesis Starliner, that shouldn't be too hard. Thank you and welcome aboard. Podľa hlasu typujem, že to bol Jared. Jared Huckabee, ktorý teraz vlastne uvádza Inside Star Citizen. Takže tu môžeme vidieť Starlinera v rámci konceptu obrázkov Fly Safe. Má aj príručku, ako bezpečne sedieť, čo robiť v prípade teroristického útoku, únikové východy. No a to vyzerá, že je v finále. Ešte sme ale nevideli jednu loď. A nevideli sme loď Spirit E1, čo má byť luxusná varianta, tak si ju môžeme pozrieť, aj keď není ani v rámci holografickej varianty, ani v rámci výstavy. A mala by to byť teda VIP varianta, umožňujúca prepravovať VIP osoby, ktoré budú mať samostatné izby, samostatné koje. Každý bude mať vlastnú letušku krásnym panoramatickým výhľadom, dostatočnou obranou. Máme tu ešte nejaký obrázok, ktorý sme nevideli. Tu máme všetky tri varianty, mám pocit. Ale tu už pozeráme obrázky stále dokola. Posádka budú dvaja členovia. 6 miest pre VIP pasažierov. Štít. Jeden veľkosti 2. A jeden dvojitý S2 Turret. Kedy príde, nevieme. Dúfam, že čoskoro. Tak, orbím ma jeden event vymyslený, len to potrebujem skonzultovať s vami. Tak napíš určite buď tiket, alebo... Ja, mne sa to tu zase spustilo. Tak, už je to OK. Pieros, díky za info. Mám 9% života, čo je v poriadku. Ja sa teda s vami rozlúčim. Uvidíme sa 18.30. Nie zajtra, nie pozajtra, uvidíme sa 18.30 za 7 minút. Kedy ja si zatiaľ nachystám podklady pre Origin, aby sme navštívili aj druhú
druhý výstavný deň. A ja stejně potrebujem tieto streamy mať rozdelené. Tak vypnem to a... A čo je na tom nedarí sa? Však to mám všetko naplánované, všetko je podľa potreby. Odemkni si stream roomku na Discordu, Jenny si tam nemôže dostať. Jo, dobre. Díky za info. Higgs mi písal, že s tým niečo robil s Ashtarom, tak je možné, že sa tam niečo udialo. Ja vyskočím a zase sa tam vrátim, založím novú roomku, tak aby nebol tento problém. Ďaká za info. Jan Miloš píše, OK, Origin je zaujímavé pre mňa. No, tak bohužiaľ. Od Pyrosa dobrú chuť. Jennifer, nemôžu tobie dovoliť. Áno, už to riešim. Dobre, ja sa teraz s vami lúčim. Uvidíme sa za... Tyjo, tu už za 5 minút. Majte sa pekne, užívajte večera a čau. Raid urobím sám na seba, pretože za tých 5 minút sa nedá čo. Prípadne, ja sa ešte vlastne môžem pozrieť, ešte sa pozriem, urobíme na niekoho raid. Pozrám, že aktuálne nikto, koho by som... Nič, nebudem to predlžovať, uvidíme sa za 5 minút. Čaute!